Krásný den, vítám vás při sledování pořadu Můj šálek čaje. Dnes jsme hosty v ateliéru akademické malířky Evy Kubínové. Dobrý den. Dobrý den. Já musím říct, že paní Kubínová v loni oslavila úžasné životní jubileum, ale ono už to skoro ani není aktuální, těch 90 let. Protože velmi brzo, asi za 3 neděle, mi bude 91. A to by do vás vůbec nikdo neřekl. Tam je důležité říct, že vy stále aktivně tvoříte. Teď nejčerstvěji jste se dostala do povědomí lidí v celém Libereckém kraji jako loňská čerstvá, ono to je na přelomu roku, nositelka pocty hejtmana Libereckého kraje. No, to bylo koncem října a bylo to pro mě asi takový nejvíc zatěžující vlastně představení, protože tam bylo strašně moc lidí a hrozně velký prostor. Bylo to v lázních. A teď už ten stres ale pominul. Když pominete ten stres, jaké to je tu cenu získat? Velmi příjemný samozřejmě. Já jsem byla vykulená hlavně tím, že tam byla strašně veliká moje fotografie. Toho jsem se přímo lekla. No a jinak potom to bylo celkem velmi, velmi dobrý. Hlavně mě zaujal kolega, který aniž by mluvil, začal hrát na klavír, sklář René Roubíček. A prostě tak vášnivý klavirista, on je ještě o 3 roky starší než já dokonce, a netroufal si mluvit a vůbec mluvení mu dělá potíže. Ale ten klavír ne. Improvizoval, hrál fantasticky. To bylo takové oživení a taková radost z toho, že se prostě vyjadřoval tou hudbou. Já myslím, že pro vás to mluvení asi také nebyl žádný zážitek, ale vy se celoživotně vyjadřujete tím, co vytváříte. A úžasné na tom je, že v podstatě jste plně pracovně aktivní i v tuhle chvíli. Ale já bych se vrátila těch 90 let zpátky, kdy jste poprvé zjistila to umění, to výtvarno, to je to, co mě bude provázet celý život, to já potřebuju dělat. No úplně jako malá holka, asi 3 leta. Hned jsem prostě chtěla být malířkou, pak jsem to opravila, že chci být radši profesorka kreslení, protože samozřejmě rodiče se jim to nelíbilo, to malířko, být malířkou, a tu profesorku uznali. A potom na Gimplu, když jsem byla, tak už jsem za tou profesorkou být nechtěla. Chtěla jsem být za malířkou. Jak to proběhlo? Pocházíte z Jičína, pak jste studovala v Praze? Ano. Studovala jsem u pana profesora Karla Svolinského, což vlastně byla taková velmi reprezentativní tenkrát škola kresby. Velmi přísná. Prostě kresba tam byla velmi ostře sledovaná. Takže. Co bylo potom? Přišla jste pak rovnou do Liberce? No pak jsem, nejdřív jsem byla s manželem, protože byl přeložený do Jablonýho, takže ze začátku se, to jsem ještě jezdila ze školy stopem do Jablonýho, ale pak jsem přišla rovnou do Liberce, protože manžel se stal tady lékařem. On měl právě obor kožní pohlavní, takže byl nejdříve v Liberci a potom v Jablonci. Jaké to bylo? Jaký byl přechod z té vysoké školy výtvarné do Liberce, z Prahy do Liberce? Bylo to jednoduché? Byla jste hned tady přijata? No, bylo to jednoduché, protože jsem tady hned dělala pro divadlo. Náhodou se to, bylo to tím, že tady měli právě prodanku udělanou od mýho pana profesora a tak se ho zeptali, jestli koho by doporučil, a on hned doporučil mě a tak tím se to stalo. Tak to bylo krásné, já musím prozradit, že pro to divadlo Františka Xavera Šaldy jste pak vlastně dělala celé skoro 1/4 století. Jaké to bylo, jaké to byly časy? No, bylo to velmi zajímavé, ale musím vám říct, co jsem dělala jako první. Dělala jsem slovanské tance, balet. A vymýšlela jsem si tam šílenosti, protože jsem byla po té škole, že jo? A byla jsem přesvědčená, že to, co dělají v Národní divadle, že mě udělají taky. A chtěla jsem aplikace na gázu. A oni řekli, na to nemáme, to prostě nejde.
Takže mě vlastně ty věci pověsili na šňůrky. No a pak baletáci do toho skákali, že jo. Jak se vůbec, a v podstatě to bylo velmi inovativní, co jste přinesla. Byla jste mladá, měla jste spoustu nápadů. Ano, protože jsem tenkrát byla nadšená slovenským a slováckým národním krojem a prostě tím, a to se zrovna tam hodilo. Takže jsem to použila. Jezdila jsem na Slovensko právě, ještě ze školy jsme měli stipko prostě pro výtvarnický dorost a každý prázdniny jsme byli na Slovensku a spali na scéně a malovali. Když si vzpomenete na těch 25 let u divadla, která z těch inscenací nebo které z těch vašich děl vám přirostlo k srdci nejvíce, na které se ráda vzpomenete? Bylo to první nebo některé z dalších? No, všecky Smetanovy opery, které jsem dělala, jsem měla moc ráda. A nakonec i jsem dělala Dvořákovy opery, takže ty opery asi nejvíc, ale ty slovanské tance mají svou popravdu prvotní místo. Takže to mě ostalo v mysli nejdýl určitě. Tam je ještě jedna věc, kterou jste spojená tak jako dokonale s Libercem. Vy jste se znala s panem Uherkem, sbormistrem velmi známého libereckého souboru Severáček a v podstatě ty kroje, takové ty typické severáčkovské, malí zpěváčci i ti velcí nosí už, já si myslím, že víc než 65 let. Jak to vzniklo, že jste pro ně ty kroje navrhla? No, já jsem se velmi dobře znala právě s Uherkem, protože z divadla, protože Uher byl tenkrát divadelní sbormistr. A v Pioníráku byla zaměstnaná paní Uherková, takže nejdřív ten severáček vznikl vlastně vodní, protože to byl pionýrský sbor, že jo, a velmi, velmi šťastní potom byli, že měli jiný kroj než pionýrské šátky, takže jsem jim vymyslela, to právě oni chtěli u Herkovi, aby se lišili od těch pionýrů, tak jsme udělali něco jiného. Já se vrátím k tomu vašemu dětskému přání. Vy jste si přála chvilku, než jste přišla na to, že lepší je výtvarničit sama, být profesorkou. A ona vás ani ta pedagogická dráha neminula. Neminula a právě na tu taky hodně moc vzpomínám, protože nakonec jsem učila na různých vysokých školách a nakonec úplně jsem učila lidi v penzi po 60. roce, kteří měli zájem o výtvarné umění. No a samozřejmě jsem toho nechala asi loni, ale oni za mnou chodějí pořád. To byla ta univerzita třetího věku? Ano, univerzita třetího věku. A jak je to? Máte radost, že vlastně už to všechno skončilo a oni stejně stále touží být ve styku s vámi, nabíjí vás to? No tak mě hlavně nabíjí to, že nechci, aby pracovali pro peníze. Protože jakmile není to nadšení a není ten veliký zájem o tu věc, pořád se zdokonalovat a pořád objevovat něco nového, neboli ta tvořivost, tak to ztrácí ten hlavní smysl. Takže to je důvod, proč pořád, ještě jsem ráda, že se s nima stykám, že kontroluju, aby prostě byli tvořiví, aby nedělali pro peníze, to znamená, potom opakujou to, o co je největší zájem, a to je prostě odchod od umění. My teď sedíme tady u vás v ateliéru, ale já, jak jsem tak koukala, tak v podstatě celý váš byt se postupem času změnil v jeden veliký ateliér a mně přijde naprosto neuvěřitelné, že ve svém věku stále jste plně činná a stále něco vytváříte. No, kreslím deník a to pokud možno skoro každý den. Nakreslím nebo namaluju, teďka poslední dobou spíš to je víc barevný. A prostě takový hlavní zážitek z toho dne. Někdy figura, někdy krajina, někdy domy, někdo, prostě cokoliv, co mě napadne. Jak dlouho už ho vedete? Od roku 2009. A když se ho prohlídnete, vzpomenete si přesně, jaký ten den byl? Je to stejné jako psaný deník?
No, přesně vím, protože to je moje vlastně cvičení paměti, ten deník. Tady třeba před námi vidíme vaše poslední dílo. Především důležité pro mě je, že to není jenom kresba, že to je něco, co je extrémně fyzicky namáhavé. Popište mi třeba to, co tady vyrábíte, jakou tu dá práci, jak to zvládáte? No, zvlášť tvrdé dřevo, to tady máte tvrdé dřevo, to je už trochu moc. Ta lípa, která jde mnohem líp, to ještě klidně budu dělat, ale taky dělám ruční tisk, což je ještě namáhavější než to rytí. Ten ruční tisk je hrozně, všecko musím takhle vytisknout, že jo, ručně. Co vás žene k tomu, abyste stále pracovala, nedala si třeba nohy nahoru, nedala si kafíčko a nedělala nic? Už na to máte ve svém věku nárok. No, protože se mně zaprvé hrozně líbí i různé barevnosti, ale taky směry líny mě prostě provokují. Takže když ne rejt, tak aspoň budu kreslit. Ta inspirace je všude kolem a nedá se jí odolat. Ne, ne. Teď zrovna to ostrý slunce, to je prostě úžasná věc. Jak je to ráno vstanete a hned máte chuť tvořit a hned víte, co budete dělat, anebo těžko hledáte tu múzu? No jak kdy. Když je šedivo, nic nevidím, tak mě to neprovokuje, ale jakmile vidím zajímavé věci, tak hned mě to baví. Já musím říct, že máme za sebou krásnou knihu Letokruhy Evy Kubínové. Ostatně ty letokruhy vás provází celý život. Jak vlastně tato přenádherná kniha vznikla? No, byla to iniciativa mojí dcery Ilony, která je výtvarnice a ještě ke všemu taky vzala za mě, po mně prostě design na vysoké škole tady v Liberci a na katedře designu, teda kresbu. A tam mě napsala takový článek, že jo, druhý článek mám od profesora Jiřího Davida, který bohužel už je po smrti, ale který mě napsal pro výstavu k mým 80. a který vlastně se mnou pracoval jak na vysoké škole v Ústí, tak i v Liberci. Kde se dá ta ostatně dvojjazyčná česko-německá kniha získat? No, především u Friče, tady moskevský, ale i v jiných knihkupectvích se dá sehnat, protože nevím, kam ji všude dali, ale u Friče je to nejlepší. Je to krásné provedení na křídovém papíru, tak to má být ostatně u uměleckých děl. Jak to bylo? Vy jste se určitě celou dobu podílela, ač většinu té práce určitě udělala dcera a vnučka. Nicméně, je to vaše dítě? Jaké to bylo, když vám ji poprvé přinesli, když jste ji otevřela, čichla k tomu novému papíru? Byla jsem spokojená svým způsobem, teda tím perfektním vytištěním a provedením nejen teda Ilony, ale i nakladatele, prostě, kterým je pan Roman Karpaš. A mimochodem patří taky k mým žákům. Tak to je krásné, to je potěšující. Co máte v tuhle chvíli v plánu? Co je teď před vámi? Na co se chystáte? No, mám tady asi dvě dřeva. Jedno velmi tvrdý, tak toho se trochu bojím. A jednu lípu, kterou mám vlastně na předsíně a potřebuji trošku přeříznout a prosila jsem Lenku, aby mě trochu pomohla s tím, protože to je dost velká práce. Tak já vám přeju, aby se vám to dřevo podvolilo, aby vám ustoupilo, aby s vámi spolupracovalo co nejlépe, aby to pro vás taková práce nebyla. Dobře, no to vám děkuju, protože zase ona mě ta práce baví, víte, takže no to je moc, moc hlavně i ty takový chyby prostě v tom dřevu. Jak si s tím poradit a jak je využít, jak je použít. Vlastně, vidíte, tady jsou díry, že jo, prostě není to úplně v pořádku, ale já se tomu buď musím vyhnout, nebo s tím musím počítat. Tak ať se vám daří, ať se vám s tím dobře počítá, ať se vám s tím dřevem dobře pracuje, ať jste zdravá, ať máte sílu si ten optimismus a to umění užít ještě co nejdéle. Tak jo, děkuju vám moc.
Já vám taky, paní Kubínová. A s vámi se, milí diváci, uvidím při sledování dalšího pořadu Můj šálek čaje někdy příště.